Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším videem ze hry City Skylines. Budeme dále rozšiřovat tu naši novou čtvrť. Já dal jsem tomu, vidíte to, dal jsem tomu district. Tak, stejně to rozšíříme i tady. Tady bude taky pokračovat ta jakási noční Wally Square. A dáme to i sem asi takhle. Tak. Uvidíme ještě, jak moc to protáhneme někam. Každopádně tady to teda žije. To je teda... Jak to tady je? Celý tohle. Ale jo, proč ne? Dáme to tam. A prdneme to tam takhle celý. Tak. Můžeme tady udělat nějaký parčíky, něco. Tohle to už tady máme. Co je tohle? Fishing Island, tropická zahrada, to se tam úplně jako nehodí. Co tady máme ještě? Parkoviště tam dáme. Tak tady dáme parkoviště, hele, když nevíte co, dejte tam parkoviště. 4x3. No, tady takhle k parku, všichni jsou z toho šťastní, mají kde zaparkovat, tady takový. Tak. Tady to vypadá jak? Tady to vypadá docela pěkně, hele. No a tady přesto postavíme most, já si ho tady zatím asi takhle jako lehce načrtnu. Abych jako... problém jako sice je, že takhle to je fajn, ale je to nízký, to znamená, my to zvedneme. Tady to dáme. Když to ještě zvedneme... To víc nejde už? Škoda. Tak, no a pod tím... Počkej, jak to bude? Tak, pod tím tam můžou být... pod tím tam můžou být nějaký... Nějaká další silnice, ulice. Bude ideální. A teď je otázka, jestli chceme, aby to šlo pak dolů. A to je otázka na někoho jiného, ne na mě. Na mě jo, ale ne na mý současný já, je to otázka na mé budoucí já. Si tím bude muset lámat hlavu. Jestli chceme, aby to šlo třeba takhle jako dolů. Úplně pak nějak. A nebo, jestli to necháme, budeme v tom třeba pokračovat, mírně to dáme jako dolů. A dáme tady sjezdy a napojíme z toho sjezdy i na tohle a prostě to dál někam... Tenhle šílený most povede. Uvidíme. Teď to ale řešit nemusíme. Tak, teď co musíme řešit je, kde uděláme nějaký další kanceláře, protože je po nich sháňka, poptávka a já nemám úplně jako místa, kde bychom, tady máme nějaká místa, tak to postavíme tady takhle podél téhle silnice. Tak, autobusy tady žádný nemáme. Si říkám, že bych mohl protáhnout tuhle trasu aspoň, co? To je taková... Kde je ta zastávka? Tady je zastávka. Takže tady bude další zastávka. A další zastávka může být tady. Tak. Výborně. No a z toho můžou vést pak další autobusy. A... Oh, bych taky chtěl někam postavit. Monorail, lano, máme kopce přece, sakra, teď my můžeme stavět lanovky, no prosím, tady prdneme takhle lanovku, a má velký hluk teda, no, to je jedno, a povede takhle nahoru někam do kopců, to si musím nějak vyzkoušet prvé, to jsem ještě nikdy nedělal tyhle ty věci, ale určitě to tam... Zakomponujeme, tak. Tady zakomponujeme cestu.
Když se chytím někdy, tak. Spojí se to? Samozřejmě, že se to co? Že se to nespojí. No, jenže tady jako dolů by to ještě šlo, tyjo, ale nahoru bych to asi nepřál nikomu. Ach jo. Počkej, my nemáme elektřinu zase. Do prkínka. Jak to, že nemáme elektřinu? To nám zase došla. Jo jo, došla nám. No ty kráso. Co tady, co s tím uděláme teda? Postavíme asi někde uhelnou. Asi někde třeba tady, tak. A... Co tady ta šílenost? Kolíp to asi nepůjde. Se obávám. Jo, ono to není tak hrozný. Mohlo to být horší. Proč jste bez elektřiny, když máme elektřinu? Je, protože to není napojený. Ha! Ten kousek. Tak, to by mělo stačit. No hurá. Lidé, nepanikař, elektřina je. Tak. Tady nám co? Nedostatek vzdělaných zaměstnanců. Jak jsou na tom ty naše školy? Ty jsou přeplněný určitě. Už to klesá, 14% jenom nevzdělaných, no. Nakonec to uděláme tak, že časem zbouráme ten lesnický průmysl tady a vybudujeme tady nějaký druhý... jasný, já to zbourám pak celý někdy a vybudu tady druhý národní park. To by jaký nebyl druhý národní park, to byl prostě druhý park tady takovýhle. By jako nebyl úplně špatný. Proč parkujete tady, když tady máte parkoviště, blbouni? Škoda, že ty parkoviště, on to nebere jako parkoviště, ale jako park prostě, no. Tohle je ale docela slušný kopec, jsem si to nikdy nevšiml, že to je takovej. To vedení tady je k čemu, prosím, pěkně? Jo, už vím, k ničemu. Jako vždycky. Tak. A co tady v té čtvrti? Tahle čtvrti není vůbec. Tak ji zadistriktujeme. Autumn Hills. Jo, já bych mohl někde začít stavět ty unikátní budovy, ať je taky máme, protože oni jsou dost pěkný. Landside nechci a máme navíc dost peněz, co je tohle? Je to Rudolfinum, ale... Postavíme si někde Rudolfinum. Prism Hotel. Fantastická fontána. To je velký, ty kráso. Tohle slušný mrakodrap. No, je tady větší ještě, myslím, že nějaký stadion. Stadion bychom si mohli někam postavit někdy, protože z něj jsou... no to musím, z něj jsou prachy. No. No jako líp jsem to vymyslet nemohl samozřejmě už. To je jasný. Jinde se to úplně nehodí, tak... Proč to potřebuje elektřinu, sakryš? Ach jo. Počkej, jak tady postavíme další ty. Další.
komerční zóny. Tak. A další unikátní budovy. Ty náměstí, oni jsou fajn, jenže problém je, že to je ideální, když je to rovná plocha. Tady nikde jako úplně rovnou plochu nemám, takže to bude vypadat strašně hnusně. Tohle je Kino International Cinema Berlin. Ani nevím, proč jsem si to stáhl, se mi to jako, no líbilo se mi to ta budova. Tohle je velký, myslím, že ne? Ne, to taky docela velký. Jsou nějaký parky. Friendly Neighborhood Park a Fontána života a smrti. To by bylo dobrý tam někam postavit, aby ty lidi si připomněli svou smrtelnost, takže já nad nima bdím a držím ochrannou ruku. A jo, a to druhý, ne, tady, to druhý bychom mohli postavit tady, ne? Tak, výborně. Jo, to jsem trošku nevychytal, no, protože jediný spoj, tak evidentně tady bude těžce narváno. Možná by to chtělo podpořit trošku. Ale ty autobusy jezdí docela v dobrých intervalech, takže... To není zase úplně tak blbý. Ale proudí sem davy lidí. Ale ne, každopádně podpoříme nějakou, zase přidáme nějaký. Tady to máme. Jenom, no 12, no jenom, to není jenom, to je docela dost, ale... Zvednem to na 14. Ježiš, tady je na začátku, je tam spousta lidí, kde to je? Je tady na začátku. Jo, to je u toho. Ono je taková přestupní tady totiž. To je taková přestupní stanice a z červený na Tyrkisovou. Červená přiveze lidi, vystoupí a jdou směrem na Tyrkisovou. A Tyrkisová je tak přeplněná ta linka, že přijíždí plná. A on někdo vystupuje, ne určitě. No všichni vystupujou. To je v pohodě. Tak jo. Jako blbě se na tom staví tady na tom terénu, ale líbí se mi to, jak je to rozmanitý, že to prostě není stejný. Že to není prostě placka. Že máte zajímavý terén. Který pak vytváří fakt pěkný takovýhle ty města a čtvrtí a tady jak to jde hezky do kopce. To je super, se mi líbí. Tady je spousta málo vzdělaných, no well educated potřebujeme. No tak je tady střední škola, tak... Musí hold studovat rychlejc, nebo já nevím, co s tím mám dělat. Jakou máme nezaměstnanost vůbec? To je tady? Ne, to je populace. To je... Taky pandulák, ne? Nějaký sakra, kde to je? Tady to je? Tady to není. Tady to není sakra, kde... Nebo to změnili? To bývalo? Tady, a teď jsem blbej, tady to je. 7%, to je docela vysoký, se mi zdá, dost často jsem to mýval na 4 třeba procentech. OK, tak nové kancelářsky. Máme tady takové čtvrtí kancelářské. Další unikátní budovy. Tohle to je ten nějaký Colossal Mills, co to je? Vyrábí to trochu elektřiny, nic moc. Tady nic nemáme odemknutýho, jenom co jsem si nastahoval. A co to tady za věci?
Jo, to jsou jako nějaký... Jo, postavit z kanceláří tolik a tolik. Crime rate. Jo, musíme zvednout. Aha. Postavit letiště. Elektřina. Old market. 5000 metrů walking tours. Bychom mohli... jsem ještě nedělal ty walking tours. Máme operu, tady mám... Tohle je vysoký. Tohle je pořádný mrakodrap. Tady máme vědecký centrum, tady máme expo centrum a to jsou taky slušný. Ani ne. To je malý tohle, co to je? Stadium, ok. Tohle to je docela malý. To můžem... Jo, tady jako přivítat je. to je dobrý, no. Tady máme Lucky Casino a Medium Football. Ale jediný tenhle ten vám generuje peníze. Tenhle ten je tam daný přímo, myslím, že ze hry. Tam to byly asety. Tak, co tady máme teda? Tohle Saturn bychom tam mohli dát. To je taky jako nákupní centrum. Nebo takový obchodák. Mám nějaký zvlněný trošku parkoviště, ale oni to zvládnou. Tak a... Jo, ono se to tam zase to... Takže takhle pěkně prosím. Jak to využívají. Já ty lidičky tady znám v těch našich městech. A je moc dobře znám. Je to sauna, jsem si říkal, co to tam syčí. Nějaký chovatel hadů. To jsou fóry. Někdo nám krade dřevo. Jak jsme na tom s policajtama a s takovýma věcma? Policajti asi dobrý, teda tady je to fakt blbý, ale evidentně tam žádný zločin není, tak to je fajn. Hasiči... Tady je to taky blbý, proč je to tady blbý, když jsou tady hasiči a tady hasiči, tak tady je to blbý. To je přesně mezi. Je to přesně mezi a oni tam... Odpadky to stíhá tady asi. Jo, tady není, počkej, tady, jo, to je základka. Střední je tady, no. Tady jsou dvě střední školy, tak sakra. Bude chtít asi přidat, no. Tak jo, tak uděláme další střední školu. Uděláme tu klasickou, tam se vleze víc lidí. Uděláme ji tady. A budeme mít vzdělaný lidi. Pojedem na vzdělání, kašlem se tady na ten průmysl, s tou děláme tady park hezky, s lanovkou, to bude super, hele, tady normálně odsaď povede lanovka, takhle nahoru až na vrchol kopce, tak to už máme projekt připravený, projekt, který můžu zapomenout do příště, s chutí. Kruháč zdá se být lehce vytížen. Ten to též. Všichni jedou v odsaď jedou dál. Což by samozřejmě chtělo nějaké přímé spojení třeba. A ne tady mít. Tady tohle je hrozný. Mám z toho chutí to zrušit, to propojení. Uvidíme. To
ještě rozplánujeme. A kolik máme lidí? 20 tisíc. Docela asi nebylo špatný postavit metro, ne? Nebo... Je to škola, nemá elektřinu. Ej, oni nemají... Se jaky stěžujou. To je hrozný. My nemáme elektřinu, my se nemůžeme učit. Tak. Ty obchody nám tady nějak zavírají. Málo vzdělaných zaměstnanců. Ale by to mělo být lepší, tak už doplňte sakra, dítě, elektřiny dost. 500 studentů tady. Tak co je? Je to propojený, sakra. Ha. Je to propojený, ale nemá to elektřinu stále. I tohle nemá elektřinu. A tady se nechce postavit ten kancel. On se vám postaví za chvilku. Snad, doufáme. A už se staví. No, tak. No to bylo sice propojený, ale nebylo. Škoda. Jak to uděláme tady? No tady normálně asi povedeme dál. Jak to povedeme dál? Přičemž tady uděláme most přes tohle. ty moje mosty. Most přes řeku Kwai. Tady bychom mohli udělat most, ale... Přes tohle údolí. Tak, jenom jako, prostě jako do budoucna, abych... Co já nechci zelený? Normální. Co je vůbec to zelený? To je taxi nebo... Bicycle, aha, na kole. No na kole tam jezdit nebudete, to vám teda rovnou zakazuju. Tak, my máme docela dost příjmů, takže my si můžeme asi dovolit, oni nemají elektřinu, prvé nadávají, že nemají elektřinu, teď zase, že nemají vodu, tyjo, to si furt stěžujou, to je hrozný. My bychom mohli začít trošku jako možná s nějakými těmahle vyhláškama. Tak, hoši, hele, budete recyklovat, jo, to vám nařizuju, jako starosta. Tak, ona nám z toho klesnou trošku příjmy, ale nedá se nic dělat. Vy tady budete taky jako recyklovat, jo. A vy tady budete taky jako recyklovat, tak no, uvidíme, jak se to projeví na našich příjmech. Klestou si myslím tak na osmičku. Ale potřebujeme to, skoro nám hoří náš budoucí park. Lehce, jenom tak trošku, jako drobátko, no tak. Jako. My bychom mohli tady někam postavit vrtulníky, hasiče vrtulníky. Tady bychom mohli postavit asi čtvrtulníky, co? Místo toho průmyslu. Tak, už. Leďte, vážky mé. No počkej, ale kam letíte? Tam není požár. What? Co? Jo, oni letí pro vodu. No to je chytrý. No to je dobrý. Akorát je blbý, že tam jsem chtěl dělat ten park, takže tam to úplně nebude... Do budoucna ideální, my to pak přesuneme. Tak, vás přestěhujeme. A... Jak to tady vypadá s lidma? No, už se to od... Už to je lepší, tak... Hele, tady bychom mohli prodloužit ten... Tak, ať lidi jdou. He, super. Co vám chybí? Nedostatek zákazníků. Furt zaměstnanců, zákazníků. Tak máte blbý, no. Jste si neměli otevírat tady na takový blbý místě. Hele, na desíce jsme skončili s tím
Tak to můžeme dál... To můžeme vydat celkově asi. Vydáme to všude, tak. Vydáme to všude a... Jak jsme na tom s příjmama? Kde bereme nejvíc peněz? Income. 43 tisíc z... To z baráků, OK. Z dopravy, my jsme v plusu v dopravě, to je blbost, ne? No samozřejmě, že to je blbost. Já a v plusu v dopravě. Low density, high density, tak nějak vyrovnaný, teda low density má větší příjmy z tý trojkový. Pětkový máme zatím strašně málo. Ty high density skoro vůbec. Čím to? Co vám schází? Parks Plazas, good service. Hmm. Víte, co vám schází? Vám schází můj skvělý 1x1 park. Je to jasný. A vím, že to není úplně jako... Že to není úplně jako podle pravidel tohle. Ale... Co se dá dělat? Hold, musíme... Trošku začít hrát tvrdě. Se nedá nic dělat. Oni začnou všichni upgradeovat. To uslyšíte ten cinkot. To uslyšíte ten cinkot. Bude brzo samý, cink, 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 cink. Tak, kam to dáme? Sem to dáme, tady je takový, počkej, kde to, kde jsme, tady jsme, tady je takový sídliště, tady nic není. Tak. Tak. Ale tady mají parky, sakra, tak to kecaj. Si jaký stěžujou. To cinká, už to cinká. To je cinkot. Mám rád takovýhle cinkot. Dobrá, no a. Já to vidím na to, že tady uděláme někde metro, hele. Já to vidím, že tady uděláme někde metro. Možná ne ještě dnes. To je 2x2, že jo? Jo. Můžeme prdnout semlec. A nebo můžeme prdnout semlec. Já si myslím, že bychom to mohli prdnout semlec. Tak. Můžeme takhle. Jedna zastávka. Druhá zastávka by měla být, si myslím, někde tady. Tadyhle, tady jako třeba. Nebo tadyhle? Tadyhle by to bylo dobrý. Teda až, těm se to moc nelíbí, ale já, mně se to líbí docela ten nápad. A... Tady hnedka u autobusů. Ideální. No tak, to je krásný, prosím, pěkně. A to znamená, že bychom se tohle... Jo, ok. Jak to povedeme? Takhle to povedeme? S tím, že pak tady navážeme další zastávky, asi jo. Počkej, zatím to uděláme. Geologists predict that sinkhole could strike at any minute. Residents should take precautionary measures. My nemáme zase ten pitomej na ty sinkholy. Já na to zapomínám furt. Já zapomínám hlavně, že hraju to Disasters. Tsunami warning, tall radio, short mast radio. Počkej, tsunami warning, deep space radar. Jak to, že ne to?
Já to nemám všude tak nějak, já bych to měl mít asi všude, že? Třeba tady, tak. A tady takhle třeba tak. You have not built the required disaster detection service. Huh? Huh? Neříkej, že potřebuji tohle. Ne, to není ono. To je earthquake sensor. Sinkhole. Oh! Počkej. Já mám? Ale jenom jeden. Jo, on nepokryje úplně všechno. Aha, OK. Máme tady a... Můžeme to přesunout pak? Asi jo. Dáme tady. Tak, a můžeme někdo... Je, tak to je úplně bokem, to řeknu rovnou a nedělám z toho. Běžte pryč. No, tak to je děura teda. To je děura. To drama se nekoná, lidičkové, můžete ven z krytu, prosím pěkně. Jo, ono to tam nepůjde, protože tady je tak strašný převis, že... Hele, tohle půjde. A kde to šlo? Kdy to šlo? Přes chvilku to šlo a teď už to nejde. Ha? Ha? A. Mě to jedno, že to bude takhle debilně. Jo, hlavně, že to bude. Tak, výborně. A co jsem tady dělal, než jsem byl tak hrubě přerušen tou děurou? Metro jsem dělal, to je ještě poslední věc, kterou dneska vytvoříme takhle. Kde máme to? Tady máme to. Tak a... Počkej, abychom byli rovně, 180 stupňů mi dej. Tak, hurá, výborně. Tak. Ideálně. A to můžeme propojit takhle jako rovnou. Asi není úplně potřeba něco řešit. A tady to zatím uděláme tak jakože, aby se neřeklo, ale povedeme to pouze zemí a naším pozemkem. To je strašně dlouhá okružná jízda, to se mi přestává líbit. Ono se to dá udělat, že oni by se měli, můžou se otáčet, to jsem nikdy neskoušel, jestli se můžou vlastně otáčet. Když to neuděláme takhle do kolečka. Jsem to teda vždycky stavil takhle jako dokola, což asi úplně není. Jo, jestliže to povede prostě jenom új. Můžeme vyzkoušet. Zbourejte tohle. A uvidíme, jestli se budou vracet. Protože to mě docela zajímá. Jestli si můžou otočit. Ha. Počkej, můžu tam udělat jako... Nemusím tam dělat jako stanici, ale můžu udělat takhle. A můžu dělat takhle. OK. A hele. Výborně. Jo, on nejde už i rovnou odsaď. Ha, zajímavé. To by mohlo teoreticky ulevit naší přeplněné autobusové dopravě. Protože to spojuje zásadní
uzly. Horší je, že těmhle to fakt nepomůže. Tady je to fakt furt přeplněný. Jak oni budou muset? On to metr je docela... No, není tak daleko, blok projdou, ježišmarja, se jim nic nestane. Jo, a mimochodem, proč je to tady takhle jako... idiotsky udělaný? Úplně nevím, proč jsem tady udělal tohle. Teď nevím, jestli to vylep... tady jako, tady to upgradeovat na tohle, anebo tohle upgradeovat na tohle. Nevím. Tak, uděláme tady normální cestu. No. Dobrá. Kolik přepravujeme lidíček v metru teda? Doprava, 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 doleva. Taxíky nic moc, klasika. Ale to spíš, že nemám žádný stanoviště taxíků asi. A na něm trošku kašlu. Jednoho člověka jsme přepravili. Ne, víc jsme jich přepravili. Ono to není aktualizovaný. Ono to není aktualizovaný, tak. Tady jich čeká už spousty. A tady jich čeká taky docela dost. A nejvíc jich čeká samozřejmě tady. Jo, tady je to dobrý, hele. Tady je to dobrý. Jak jsme na tom s těma zastávkama? 62, 6, 24. No, oni prvé... Ale převáží dost lidí, hele. 133, 107, 6. A tam je 6 vozů, jo. Ty krásu. Oni až zjistí, jako, že to metro existuje vůbec, protože neví, že jo, občané naši, že existuje metro. Žádná kampaň neproběhla. Primátor vůbec se o tom nikde nezmiňoval a tak dále, takže... Až se to dozví, až si to rozkřikne, že máme město, tak... teda, že máme město. Město máme, to ví všichni už. Ach jo. Ale že máme metro, no, tak s tím začnou všichni jezdit. Jo. A opět si vzpomínám na ten mod, na tu městskou dopravu, abych si stál, že? Zase jsem na to zapomněl. Nevadí. Tohle bude pro dnešek všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry City Skylines. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.